Vítejte. Já jsem Royal Rangers vyrůstal. Royal Rangers je můj život. Každé ráno se probudím a řeknu si Royal Rangers. A tak to vypadá. Už od svých dětských let jsem byl součástí Royal Rangers. A tak to bude, dokud nezemřu. Royal Rangers je mezinárodní volnočasová organizace pro děti a mládež školního věku. Snažíme se tu pozitivně ovlivnit výchovu mladé generace na základě křesťanských principů, morálky a etiky. V praxi to znamená, že děti vychováváme a vedeme ve všech čtyřech oblastech života, v oblasti fyzické, duševní, duchovní a sociální. Ale teď už trochu konkrétněji. Scházíme se celoročně v prostorách Přeštického centra Jana Amose Komenského. Každé úterý máme pravidelně schůzky, kde jsme na část programu rozdělení podle věku a hravou formou probíráme dané téma. Někdy si pomůžeme tematickým vyráběním, někdy písničkou a podobně. Kromě témat historických či biblických se pak věnujeme takovým, jako je ochrana přírody nebo první pomoc. Různým dovednostem od orientace v neznámém kraji až po rozdělávání ohně nebo vázání uzlů. Na schůzkách hrajeme také různé hry a společně na závěr večeříme. Úterními schůzkami ale naše činnost zdaleka nekončí. Po celý rok pořádáme různorodé akce, výlety a tábory pro malé i přerostlé děti, myšleno, jak jim my říkáme, mládežníky. Rok dokonce společně zahajujeme tradiční a bujarou oslavou Silvestra. No a pak už je tu jedna událost za druhou. Tu narozeninová oslava, kde pravidelně po uplynutí pár měsíců slaví všichni, kdo o rok zestárli, tu deskoherní noc nebo filmová přespávačka. Výlety, čundry s přespáním pod širým nebem a tábory o každých prázdninách, co v roce jsou. Pochopitelně nejvýživnější jsou potom prázdniny letní. Přidat se k nám mohou děti 6 až 11 let staré na tábor pro mladší, který se odehrává tady v Přešticích, 12-leté až 15-leté pak na tábor pro starší. Na ten se jezdí buď do divočiny u Habartic nebo do tábořiště Myslív. S podporou organizace Activios už třetím rokem pořádáme také tábor příměstský, kam můžete děti bez výrazného stýskání poslat vždy ráno a na večeři už vám doma povypráví, co na táboře zažili. Všechny tábory jsou tematické. V posledních letech to byly jednotlivé díly Narnie nebo různá starozákonní dobrodružství. Každé léto se také plavíme na českých vodách, což se neobejde bez zábavných trapasů a vypjatých, srdce a ducha utužujících situací. Ale jak takové chvíle upevňují dětská přátelství? O tom se někdy přijďte přesvědčit. V druhé polovině prázdnin přichází na řadu mládežnická dovolena, kde se sice hodně nachodíte, ale taky si dobře popovídáte. Oddychnete od civilizace a vrátíte se s čistší myslí. Nebo tak něco. S létem se tradičně loučíme výjezdem do Vsetína na multižánrový festival United. Tam 3 dny tančíme, zpíváme a necháváme se inspirovat skvělými a na témata bohatými semináři a workshopy. Kromě těchto akcí také na Vánoce nacvičujeme divadlo, které pak hrajeme na štědrovečerní bohoslužbě pro veřejnost. Loni jsme ji kvůli pandemii natáčeli a měla obrovský úspěch, takže se na ní určitě podívejte. Najdete ji na YouTube.
Děláme toho ještě mnohem víc, ale to už si můžete dohledat sami. Na našem Facebooku, Instagramu a na webu. A Fofrem se přihlašte. Schůzky rangerů stojí pouhých 50 korun na půl roku.